Takže Arthas, ono má rád dnešní video, je život dřív, chtěla jsem ukázat mají tapitu, ale to nevadí. Jdeme se podívat na nový spoiler, který je Equestrian Festival. A tak. Tak se na ně podíváme. Doufám, že se vám bude tak nějak líbit. Dobrý. Jestli se vám teda bude líbit. Budu tam něco se nevím. Tam určitě i ty stejný věci. No to se moc těším. Jsem na basách, no, co jsem chtěla finále. Koníci tam budou, bude tam i Lusitání. Wow. Pak tady budou ty koníky, ty kraviny, takovýhle. Bude jo, Jervik stable spot. Když se tam bude živo. Pardon, že to bylo. Tohle to. To asi jakoby nějak neviděla dobře. Co to bylo? Tady to. Tohle to. Vidíte ty koně. Tady ten set. Byl tam minulý rok? To tam nebyl, já nevím. Já chci, aby byl tady ten zelený set, protože jsem to nechtěla nikdy kupovat a on je strašně moc drahý, ale takhle to bude hezky. Takže tak. Bude tady Titul. Moje vedřiny už jenom Titul je takový. No nevím. Zvířátka je to taková klasika. Přijdou nový outfity, který mi přijde jakože super. Jako mě se to líbí. Na 100% se mi to líbí. Můžete si to zase koupím, nebo takhle koupím. Pokud to bude zakojené, tak si to našetřím, protože mám všechny skoro sety z coinů, takže věřím tomu, že na to taky našetřím. Teď ten set taky určitě. Vím, že určitě tam ten a tady ten, že určitě půjdu na místa, protože jsou to nádherné sety a je to bylo super. Hlavně já teda převážně jezdím Angli, nejezdím moc jakoby drezuru, takže pro mě je tady ten úplně ideální, ale uvidíme, jak to tam bude. Takže tak. Ano, a pak tady máme tady ten outfit. Tady se mi ještě na něm líbí jenom skoro kalhoty a úzdečka. Nic víc. Ale asi se určitě budu šetřit na všechno, jak se znám. Jinak všechno úplně propracovaný. Jak jinak. Tady ten taky boží set. Já určitě si budu hlavně kupovat. Jako teď ten růže se mi nelíbí úplně hodně. Budu ho úplně potřebovat, ale určitě si budu kupovat tady tu posilovku. To jo. Kamašky, to možná ani ne. No úplně tady ten set úplně nevím. Takhle. Úplně nevím, protože se mi moc nelíbí. Ale sedlo určitě jo. Protože sedlo a uzdečku těch není nikdy dost. Takže určitě se budu kupovat. Dělat ty koiny hlavně uzdečky a sedla, protože to je podle mě nejdůležitější. Protože já už reálně ty koce kupovala milion sedel a věcí na koníky taky si budu kupovat. Takže tak. A pak tam máme peťky.
takový ten je super, ten je úplně nádherný. Jestli ty veverky nebo co, to je, se mi moc teda jako nelíbí, takže upřímně se pod a balonky. Balonky mi přijdou úplně zbytečný. Ne, jakože fakt čemu vám jsou balonky, prostě za to jsou balonky. Nevím, že mi to divný. Když jako se moje mám, jo, ale si chápem se, na co by vám prostě byly balonky a na co by vám byly kitky. Jako někomu se to líbí, někomu ne. Já nesoudím, takže mi to nějak jedno. Máme reklamu, bože. A co to je? A tady máte vlastně trezorku, jak bude race, mega hezký. A je tam 68 skvětů. Nebo 86 nějak.